Můj první sraz, to byl Vyšehrad a tam jsem se vlastně poprvé potkal s Bronies naživo. Bylo tam asi 7-8 lidí, byl to stejný sraz jako tehdy. Nás navštívila redaktorka z Chili Chili. Můj první sraz byl, myslím, že druhý oficiální Bronies sraz v Praze, ten velký. Tam bylo nějakých 40, 50 Bronies, 50 Bronies. A to bylo fakt dlouhý sraz, tam jsme byli snad do 3 do rána. City 212. A to jsem ani nevěděl, že to je plný sraz, to jsem tam prostě přišel a potkal jsem tam Bronies. Vzpomínám si na pár těch vtipných momentů, kdy jsem myslel, že jako ten rok mi chce dát pěstí po hubě, pak jsem pochopil, že je to pozdrav. Takže koníci, já vás vítám na zahájení hry. Pořád pořádáme malý sraz, prosím. Je to sraz, nikoliv kon. Byl čtvrtý velký sraz a další karaoke. Velký srazy v Čechách. Takže to byl československý dvousraz, potom oficiální CZSK sraz v Praze, potom to byl velký sraz v Brně. Já nevím, kolik lidí, kteří to uvidí, si vlastně budou pamatovat tu dobu, protože tam z těch lidí, co vlastně dneska chodí na Bronies, už moc nezůstalo. Mondrogar odešel a tak dál. Lidi, kteří si ještě pamatují první IRCčko, který bylo a teď přemýšlím, kde to vlastně bylo. Nebylo to na Quakenetu, jako je to teď, a vedl to Fobeus. No, evidentně právě tohle jsem zrovna zpracoval, tu otázku, a dokonce jsem to připravil takový menší projekt na Czechwestry a vytisknu a našel jsem, že první Bronies sraz tam byl opravdu první pražský sraz, který byl asi o 8 lidech, mám dojem, správně, 6. A to byly hodně sakra velký počátky. Ty pár lidí si řekli, že jsou zvláštní, že se srazují kvůli poníkům a tak dále. A srazili se, pak byli druhý, 40 lidí, třetí, 90, pak už to šlo dál. Každopádně já jsem tam chodil delší dobu na to IRCčko. Vlastně já jsem se na to IRCčko přihlásil asi týden potom, co jsem začal sledovat My Little Pony. Já jsem si říkal, proč se mi to kurva líbí, a tak se podívám na to, jestli ještě jako někomu se to taky líbí, a pak jsem zjistil, že Bronies.cz, který založil Mondrogar a ostatní tehdy. Takže to byl ten 2012, kdy jsem šel na IRC a říkal jsem si jako dobrý. Pár lidí z Prahy tady je a já jsem jel zrovna od návštěvy rodičů zpátky do Prahy a říkal jsem si, jako mně se ještě nechce domů. Jsem celý víkend prostě s rodičema a tak dál. Tam teď jako nějak řevní a tak by to sedl na pivko a říkal jsem na IRCčko, tak nechce někdo tady sednout na pivko, a ozval se. A myslím, že tu postavu české Bronies znají všichni, Davel.
který mi říká, jo, jako já bych zašel, no, tak já nevím, jestli to můžu říct, protože to je takový trošičku, jako Davel asi nebude úplně nadšen, ale my jsme se setkali, dali jsme si pár piv, Davel v té době bydlel na kole ještě, já jsem si domů vezl tatranský čaj, výborné pití. Diplomaticky se nám podařilo zařídit to, že jsme mohli tatranský čaj pít i v restauraci, ve které jsme seděli, nebo v baru spíš. A pak nám pobyl záchody a jsem ještě bydlel s kamarádem, který už jsem neviděl dlouho. No a to bylo vlastně první vůbec sraz Bronies, pokud nepočítám samozřejmě ten Mondragarův sraz předtím, což byl vlastně první Bronies sraz vůbec. Ten velký Bronies sraz, který skončil trošku... Ono, tady se nedá nic vyčítat, těch lidí na fóru bylo v té době, já myslím, 70. Ono se mu podařilo sehnat nějaký lidi a pak na sobotu třeba na ten hlavní sraz, kde se objednali stůl a tak dál, tak jich nepřišlo tolik a on musel schánit kamarády chudák, aby vůbec naplnili tu rezervaci a neměli problém. Tak jestli se dají počítat, tak FFko a Pragofest, kde máme vlastně linii, Čekvestria, velký pražský srazy, těch bylo několik, karaoke, byly středeční DDRK, úterní a páteční Vyšehradec jsou furt, čtvrteční čajovny, CCG srazy, náhodný srazy v Praze, Laser Game, plzeňský srazy, ostravský srazy, českobudějovický srazy, tvoje písecký srazy. Ještě na Brno si zapomněl. No, Brno nikdo nepočítá s Brnem. To byl vlastně první takový sraz mimo ty hlavní srazy. A tím to vlastně začalo a my jsme se pak začali bavit na IRCčku víc, a jako jestli zajdeme ještě někam někdy do hospody, jestli se setkáme víc lidí. Jeden z prvních lidí, kteří taky na Bronies už nepůsobí, kdo tam začali chodit, tak byl Aranhill, následně IZV, tuším. Terok se připojil poměrně brzo, myslím, že i Alkel. Ono už je to docela dávno a těch srazů mezi tím uplynulo strašně moc. Že nás vlastně i Němci, Rakušáci a tak dále považují za psychopaty, protože to, co oni, čemu říkají výroční sraz, tak prostě hurá, máme 20. sraz a mezi tím uplynulo 100 českých. Ono jich je asi moc a to jsou jenom český. Fun City proběhlo výborně, to byla opravdu úžasný sraz, všem se to líbilo. A pak se najednou začaly ozývat skoro až desítky lidí, na Pragofest uděláme vlastní linii, budeme mít pony linii a já to zorganizuju. No a takhle se rozjelo třeba asi 20 lidí. Což, když si vezmeš, že 20 lidí nezávisle na sobě napíše čau Vašku, já bych rád organizoval pony linii na Pragofestu 2013, dáš k tomu nějaký info, tak by nás asi všechny poslal do háje. Takže jsme se tuším s Darmem, Jamesem, pár dalšíma dohodli, udělali jsme ten první organizátorský sraz a od té doby jsem vlastně organizoval nějaký čas, teď už moc ne. No, a myslím, že oficiální organizátoři z titulu toho, jak jsou na fóru, tak jsme se stali všichni naráz. Po té schůzce, kdy jsme domlouvali vlastně první linii na Pragofestu. Organizace jsem se dostal přes darmo, jako spousta lidí. Říkal, že je potřeba něco udělat se zvukem a my jsme měli vybavení, ne moc zkušeností, ale chuť. Tak jsme začali s prvním srazem, no a pak už nějak nám to zůstalo. Hele, já myslím, že to začalo být vlastně v podstatě, že se to postupně rozšířilo už z toho, kdy jsem pozval toho Davela do té hospody. Protože já jsem začal ty lidi potom tahat na ty akce. Potom vlastně Alkel a Terok rozjeli nějaké kreslení v parku. Já jsem si říkal super, jako já znám vlastně hospodu na Hradbách, kde jsem chodil už předtím s jednou skupinou Fantasy. A znal jsem to tam a říkal jsem si, tam je to super, tam by se krásně malovalo a tak dále, tak proč prostě chodit někam náhodně do parku, když se můžeme každý týden pravidelně scházet tady. Tak jsem to rozšířil mezi lidi na fóru a ono se to chytlo. A pak to začalo brát takový spád, že jsem ani nevěděl jak. A pak prostě jako, jo, zajdem do hospody, jo, zajdem prostě najednou spousta lidí.
No, rok a půl potom cirka, tak já jsem se bál v podstatě napsat na forum nebo na IRCčko, že jdu na záchod, protože prostě kam jsme napsali, že někam jdeme, tak prostě tam to bylo plno Bronies. Otevřeš konzervu a jsou tam, jo. To je... No, říkal jsem si, že už mám nějaké zkušenosti ze Strahova, z organizace jiných věcí a že tady jako to vypadalo, že ta účast bude pořád růst a nezdálo se mi, že to, řekněme, že se to směřuje takovým tím správným směrem, že to jako organizátoři berou tím, že to chtějí nějakým způsobem rozvíjet a tak jsem se prostě přidal, no. A stalo se vlastně to samé, co se stalo i kdykoliv předtím, prostě jsem jednou ukázal zájem, že chci něco dělat a už se to potom na mě házelo furt. Už to na mě pořád padalo a tak jsem dělal a dělal. No. Vlastně ten přelomový okamžik nastal v té době, kdy Mondrogar nám řekl, že už ten druhý sraz nechce dělat úplně sám a že by chtěl pomoct a tak dále, že by chtěl sehnat místo. A tím nám začalo takový to šílenství, který, pokud to dobře vidím, tak ještě neustalo. A naopak se to ještě zvětšuje. Kdy my jsme řekli prostě jo, jasně, tak já jsem v tu dobu chodil do baru Tečka, bylo tam hezký, bylo tam pěkný, říkal jsem si dobrý. Pro sraz pro 25 lidí to bude úplně super. To jsme čekali, že jako ten sraz bude 25 lidí. Tak jsme tam udělali předsraz. Před velkým pražským srazem jsme udělali předsraz a pozvali jsme tam prostě těch pár lidí. O nich tam nakonec přišlo těch 25, myslím. Tam už to bylo trošičku divočejší, nějaké to promítání, zábava. A pak přišel velký brněnský sraz. Tam bylo zhruba nějakých 90 Bronies. No a součástí Bronies srazu to na Brně bylo Laser Game. A na té Laser Game tam byl akorát Jamie, co to organizoval, protože Draga to trošku nezvládala a potřeboval pomoct. Taky Jamie si pomohl, jenže Jamie si chtěl taky zahrát, že jo. No tak Jamie se podíval po místnosti a podíval se, komu to přidá tu organizaci s tím listem a ukázal na mě, ty to zorganizuješ. Tak mi dal list, já jsem na něj koukal, jako, co se také mám jako dělat. A pak se šel odehrát Laser Game, tak jsem teda nějak začal jako zorganizovat ty skupiny, které tam šly hrát a od toho se to pak začalo zvětšovat jako eventuálně. Tak 3, 2, 1, A v organizačních věcech, tak tam už taky jsme docela ujasněný, proč máme vlastní organizaci, ten CZ, SK Brony, zase zapsaný spolek. A dál už máme jako know-how, který jako dokážeme šířit dál a ta skupina organizátorů oficiální si rozrůstá, takže můžeme předávat zkušenosti dál a pomalinku to rozšiřovat, abychom nejen my to táhli na svých bedrech. No, pak byl velký pražský sraz. A to jsme zjistili, že jsme podcenili Tečku. A věděli jsme, že další rok, jestli chceme něco taky udělat, tak už nemůžeme v hospodě. A když jsme našli místo pro čtvrtý velký sraz, CZSK Bronies, tak nám bylo řečeno, že neziskovky mají pronájem za polovic. To znamená, já jsem tu zprávu dostal na kamarádově svatbě, když jsem se probudil z letargie, tak mi Darm volal, že máme jako místo, to je dobrá zpráva, špatná zpráva, že budeme potřebovat to občanské sdružení do 3 neděl. A to byl v podstatě takový ten jako první impuls, že jako musíme to udělat rychle, musíme to udělat správně a v podstatě od té doby před těma 2,5 lety jsme se nezastavili. Pak vlastně jsem ještě přemýšlel o tom, že já jsem byl v té době člen občanského sdružení, ale na druhou klubu vojenské historie Waffen-SS Totenkopf nebylo úplně ideální, co by mělo zaštívat Bronies. Padlo rozhodnutí a my jsme to udělali. To byl snad týden, během kterého jsme toho vytvořili. A jak vzniklo v pizzerii na Černém mostě. Když jsem měl asi půl hodinu, jsem přijel z Hradce v úterý večer. Měl jsem půl hodinu na přestup zpátky na studijní agenci na poslední bus zpátky do Hradce, tak jsem přijel, vystoupil, skočil do pizzerie, tam se podepsali smlouvu a zase jsem skočil na autobus a zpátky do Hradce. A vlastně hned druhý den jsem to právě šel hodit přímo na ministerstvo vnitra, protože jsem nechtěl čekat ani den. Nám opravdu prostě, aby nám to schválili ještě předtím, než ta akce bude, ať dostaneme tu slevu jako občanských sdružení, tak jsem tam vrazil. Teď jsem si říkal, že teď to otevřou a půjdu se koukat jako klub přátel My Little Pony. Co to je, proba.
K mému překvapení schválení proběhlo poměrně rychle. Jamesovi to přišlo v podstatě snad, já myslím, že James by to upřesnil líp, ale myslím, že do týdne to tam měl ve schránce. James jednou přišel do skanzenu, bavil se tam o sdružení, potom se otočil na mě a říkal, víš co, ty budeš ten 5. Tak začalo to tím, že měl být 4. velký pražský sraz. Já jsem se nabídnul, že s tím hrozně rád pomůžu. James vymyslel to, že bude nějaká orientační hra, tak já jsem k tomu napsal pár strašně nesmělých poznámek, jak by to mohlo být a jak by to podle mě mohlo a mělo vypadat. Takže James prohlásil, super, nechám to zcela v tvé režii. No, tak jo, to byla asi tak moje odpověď. Tak za 14 nebo 18 dní jsem to dal nějak dohromady, pár týmů se tam ztratilo, pár víc, ale nakonec jako naštěstí všichni dorazili. Sepsal jsem příběh s Claymonem, jsme udělali úkoly, no zajistil jsem kompletně to, Dar mi to vytisknul a zajistil jsem to, aby se to všechno dalo dohromady, aby prostě to mohlo fungovat, což nevím, jestli se povede. Přivezl jsem tady 10 brněnských bláznů, jinak dobrý no. Jako jsem překvapený, co je tady lidí, jako. Tak se to začíná takhle, to už není stádo, to už začíná být regulérní dav. To je v pohodě, to se mi líbí. The colors all so vivid, our friends so green and livid. When we touched or felt, my skin could melt and I don't want you to quit it. Prosím mě, až projde poslední tým, tak tam ještě tak jako aspoň 20 minut počkej, kdyby náhodou se někdo rozhodnul, že se musí vrátit, nebo něco nenašel, nebo něco takového. Dáváš mi to moje telefonní číslo? Dobrý, dobrý, super, čus. Je tady strašná spousta lidí. Člověk neví, kam musí skočit, no, ale je to úžasný. 12, to mi to do prdele dělej na 2 kusy. Tohle bude v tom dokumentu. Dále tato skupina ku příkladu dostala bonusový bod za to, že mi tady napsali, že nadali svazák alkoholika. Já nejsem alkoholik. A za druhé, ten svazák byl extrémně hnusný. Děkuju. Je to hrozně lidí. Já nevím, s kým mluvit dřív, já jim to stíhám. No, takže asi tak, no a tak v podstatě organizace těch orientačních her mi zůstala. Melgar se teda přepsal jednoho krásného dne na LARP, ale tak prostě LARP. No a asi tak. Takže založili jsme to na poslední chvíli se to ohlásilo město a sraz proběh přesně tak, jak měl. Menší masakr než Czechwestria. A bylo to jednodenní, což byla výhoda. Nicméně jako principem je to stejný, akorát, že je tam méně práce. Co je potřeba smířit si sál, vyzkoušet se, jak by se to tam zvučilo. Přivést tam to vybavení, naskoušet to, na to většinou nebývá moc času. Zjistit potenciální problémy a udržet nedočkavý lidi na úzdě, který vští dovnitř. Veškerou organizaci máme na Google Drive, tam máme už dokumenty, máme know-how, který už doslova teď můžeme kopírovat a pastovat na další srazy, změnit datumy, takže už jako ten framework kostru už máme hotovou kompletně. To jsou tam otázky jako interní, co lidi nevědí, takže jakoby nahlášení městu, aukce, podobné věci. A pak tam jsou věci, co lidi vidějí, takže dekorace, galerie, příprava, program, hosty, e-mailování, hledání nejlevnějšího providera, já nevím, těch lanyardů a tak dále. Takže je to docela dost práce, e-mailování. Pak tam máme z legálních věcí domluvit se s tou lokací, co tam budeme provádět.
třeba jako, že tam bude muzika, že tam bude party, že tam bude catering, hlavně kvůli cateringu. Pak vlastně i samotný catering objednat, zajistit ty časy, musí se to skladovat v nějaké teplotě a tak dále. Musí se zajistit jako logistika, dovezení těch věcí, protože taky kdybyste to tam autobusem neodvezeme jako všechny ty věci, roll-upy, lajky a organizačně. Půjčovny, musí se zapůjčovat vlastně veškeré vybavení, co máme. A to zhruba pokryvá. Pak je tam ještě charitativní aukce, ale to je specifický pro Czech Westry. To je kapitola sama o sobě. Jaké události vůbec teda vedly k tomu, že vznikla Czech Westry? Události, no tak asi nejvíc ten Vánoční karaoke, kde mělo být nějakých 10 lidí a bylo jich 70. Pak ten brněnský sraz, kde bylo 90 lidí místo nějakých 40. Pak už jsme měli ten velký pražský sraz, kde už bylo 140 lidí. A následující měsíc potom byl hned karaoke, kde bylo dalších 120 lidí. A tu už prostě jsme ty sály nevešli a lidi chtěli něco většího. Z FFK, z Pragofestu znali několika denní kony. Tak jsme řekli, že jako uděláme něco většího. Ježišmarja, to je otázka. Vlastně první, on to začal jako vtip, ale my jsme se v té době už začali celkem zvykat, že nevtipkovat, ono se to stane. Se to utáhnul tím, že jsem byl na Brody Days, ale Larsenovi jsem slíbil, že něco jako v Praze uděláme. Tak Larsen řekl, že se bude těšit, ale zatím ještě nepřijel. My už jsme to tušili, ale tam se to zvrátilo a věděli jsme, že není cesta zpátky. Když Jimmy, Smelgar a ostatní, kteří tam byli, mnozí z nich organizátoři předchozí, na Brony Days ve Francii potkali Emila Larsena a jim řekli, jo, vy jste z Prahy, jako, je super, udělejte kon, já tam přijedu. A oni mu slíbili, že udělají kon. Co všechno bylo potřeba zařídit pro přípravu Czech Westry? To je otázka na 20 minut. Hodně. Musí veškeré vybavení, veškeré věci být na správném místě, ve správný čas, v provozu a ve správném nastavení. Asi tak. A druhá věc bylo, že v týmu jsme neměli 100% jakoby zápal pro věc od jednoho člena a díky tomu třeba Kongajdy přišli den před Czech Westry. Takže to bylo opravdu jako už na poslední chvilku. Ale povedlo se naštěstí. Darm je velice specifický člověk. Zvlád hodně dobrýho. Hodně toho zvlád zorganizovat, seskupit, vymyslet. Míň už zrealizovat, ale bohužel i některé věci dost podělat. Nicméně bych se neklonil k tomu názoru, že Darm je tady jako taková naše negativní hvězda černá ovce, protože to, co pro Bronies udělal, jen tak ty špatné věci nepřevážejí. Vzhledem k tomu, že vlastně založil tenhle fandom, dal dohromady ty lidi, udělal první srazy, ukázal všem ostatním, že to jde. Myslím, že to je hodně, že se to podceňuje. No a poslední fuck up, který bych mohl zmínit, tak ten je momentálně před kamerou a mluví do ní. Protože já jsem opravdu tím, jak se mi nějakým způsobem zhroutily věci z problémů, tak jsem nechal organizátory trošičku vyset a museli rychle za mě schánět nějaké náhradní věci a tak dále a za to se jim strašně omlouvám. Protože já v té době prostě nebyl schopný ani říct nic. A ono, pro mě to bylo vždycky těžké říct člověku. Něco nezvládnu. Na Czech Westry mám na starosti páteční LARP. No, spočívá to v tom, že hráči se rozdělí do týmu po 6 a budou procházet Prahu, budou procházet památky a tak podobně a přitom je bude provázet Libuše. Ano, lidičky budou chodit, dostanou nějaký příběh, my je budeme navigovat v nějakých kontrolních bodech. Určitě se nám někdo ztratí, takže bude sranda. Aha, no, tak to je jinak. Budou mít spoustu úkolů. No, takže první step je lehnout si někam do trávy a vymyslet trasu. V momentě, kdy mám nějak jako trasu v hlavě, první je jako důležitý mít ji v hlavě, ne jí procházet, to se mi neosvědčilo. Tak prostě první vymyslím, potom se jdu projít po Praze, zjišťuju, že tohle nepůjde, tamhle to nepůjde, tak nějak jako
podstatě si v té hlavě přepisu, v tuhle chvíli si ještě nějak nedělám poznámky, pak ji naklikám do Google Map Engine, pošlu to dalším lidem, jestli to je OK. Mám tým asi 4 lidí a potom v podstatě začnu psát příběh, mezi tím to procházím s nima a na závěr většinou píšu instrukce. Pak se to posílá na korekturu, tu nám loni dělala Kroos, doufám, že ji bude dělat i letos. Potom na překlad i instrukce musí projít ještě srovnávací korekturou, aby opravdu bylo všechno stejný, aby náhodou někdy sice překladatele máme spolehlivý, ale vždycky se prostě může stát, že se přehlídne. Takže jako to, když v příběhu bude, dejme tomu místo Applejack napsáno Twilight, tak se nic neděje, ale v momentě, kdyby v instrukci bylo místo doprava napsáno doleva, tak jako se nám ztratí 100 lidí v Praze. Takže to prochází ještě srovnávačkou, potom se to všechno tiskne, tím už se mi teda podařilo zlikvidovat válec v tiskárně, musel jsem objednávat novej. Zabili jsme tím víc jak 1 tonér na 3000 stránek, ale to už všichni víte. Takže v podstatě se to vytiskne se to, většinou loni jsme byli v docela časovém presu, protože oproti tomu velkému pražskému srazu, kde jsem to do těch eurofolí, když jsem to vytisknul mi to Darm a do eurofolí jsem to napytloval sám. Jenom jsem prostě nešel jeden den do školy, to nikomu neříkejte, tak jsem to napytloval sám, ale v tuhle chvíli to bylo přes 2000 papírů. Takže jsem měl tým, no nevím kolika, dohromady těch lidí bylo asi 15, včetně všech jako NPCček a tak, ale prostě třeba jenom 8 lidí jsem měl v bytě, měl jsem pokrytý celý byt eurofolem a papírama a jako pomalu jsem se ani nemohl hnout do postele, protože prostě totálně celý byt tím byl pokrytý a lidi to tam pytlovali do eurofolie. Já jsem na poslední chvíli vymýšlel ještě úkoly, protože to jsme totálně nestíhali. Potom jsme upravovali trasu, protože nám zavřeli Jelení příkop. Je to takový, že se to sice hodně dá připravit dopředu, ale potom je to potřeba projít den, 2 předtím a velmi pravděpodobně se něco zblázní. Takže prostě je to potřeba opravit. Goes that when you're stuck in the mountain, you try to go up, you try to go down, you turn around to face a wall so you can fix yourself, realize you've made a mistake. Larv je za mnou. Bože spasná, zachraň nás. No teď to začne, tak konečně to začne. Tak na tuhle chvíli jsme čekali dost dlouho, tak doufejme, že to bude stát za to. We are all going to die. No, I'm kidding. It's gonna be fine. I'm Perry Dodo. I'm 22 years old at the moment. I am part of the main staff for Galacon. I host on stage there, but sometimes I also draw ponies, sometimes I just do whatever is necessary, and most of the time I just enjoy cartoons a lot. The Czech bronies are very devoted fans of Galacon. They've been at the first Galacon, they've been at all Galacons. They've been at pretty much all cons I've ever been to, really. So at Brony Days at some point, it was like seeing old friends, like, hey, how are you doing? Yeah. And they're like, yeah, I mean, Larson said, like, we should do a convention, maybe we will. And I'm like, hey, if you do it, you should totally invite me as a guest. It was really just a joke, but here I am. Brace for Good. We're a group in the Brony fandom, and we're fundraising for effective charities. Here in Czechwestria in particular, we are fundraising for Child Need Africa through the Your Siblings charity. And Child Need Africa is building a clinic in Uganda, has already started this clinic. And this clinic is running pretty well, has been running well since 2013. But now they
we're the whole time operating at a pretty low level in order to be sustainable in the long term. But in order to upgrade their service to the community, we want to raise funds for a support project for them, and that's what we are here to do. Ship us. make fan art and fanfics. I want to see at least one Monty Yummy fanfic. Come on, like. Yeah, I look forward to everything really. Just meeting everyone. Yeah. And all the panels and performance and everything. Yeah, you're gonna sing. Yeah. Gonna be singing on the Saturday at the party. My jsme ty role měli promíchaný vzájemně, jsme se zastupovali, když jsme nemohli. Stejně jako Melgar, tak byl jsem na několika panelech, uváděli jsme něco. Jinak já si z toho konu pamatuju převážně to, že jsem vlastně běhal z jednoho konce na druhý celý den a pořád mě zastavovali lidi, že něco potřebujou. A já jsem řešil jeden problém za druhým, vlastně celých těch 12 hodin. Kromě těch momentů, kdy jsem byl na těch panelech, tak jsem pořád něco řešil, pořád jsem něco zařizoval a snažil jsem se hasit všechny ty problémy, které vznikaly ještě v zárodku, aby z toho nevzniklo něco většího. Takže asi takhle, takže řešit všechno, co se našlo. Ano, pomohl jsem to rozproudit, vlastně moje aktivita byla poměrně ještě vysoká do doby, kdy jsme spustili prodej lístků, kdy jsem pomohl dát dohromady web, pomohl jsem dát dohromady vlastně napojení na PayPal a takovéhle věci, ty technické záležitosti, ale ve chvíli, kdy mě bylo potřeba nejvíc, tak já jsem kompletně selhal a jako do teďka se za to stydím a jako, je mi to líto. No. Vlastně pak sledovat ten kon, na který já jsem nejel, abych částečně proto, abych sám sebe vytrestal, ale byla to škoda. Každopádně vlastně ten začátek, veškeré přípravy až do té doby, tak těch jsem se účastnil. No. A snažil jsem se přispívat, tak jsem se mohl. Myslím, že od prvního Galakoru, když jsme viděli, jak Perry uvádí aukci a co tam lidi dělají, tak jsme si říkali, že je to úžasná věc. A pro mě to byla hrozná novinka, protože aukce jsem znal jenom z filmů a prostě taková ta nuda shit, když se to odklepává a poprvé, po druhé, po třetí, tak tady z toho udělali úžasnou show a říkali jsme si, tyjo, jak je to možné vůbec jako udělat tímhle způsobem, jo. Pak přišli druhý gala a bák a všude prostě to probíhalo takovým jako naprosto úžasným stylem, jakože show, tak jsme si řekli, OK, tak to zkusíme taky. A protože všechno vlastně děláme legálně podle zákonů, podle předpisů, i když nám to jako dost stěžuje práci, tak s tou aukcí jsme to chtěli taky, to znamená asi 3 měsíce před Czechfestří jsem se začal zajímat o to, jaký jsou vlastně legální podklady a co všechno jako obnáší udělat charitativní aukci. A přibližně po měsíci jsem měl nějaké jako tušení, jak se to vlastně dělá. No a zjistil jsem, co všechno je potřeba a začal jsem obíhat všechny ty úřady. Je na to krásná samostatná přednáška, už jsem ji opakoval 2krát. A v podstatě šlo asi o 8-9 papírů od všemožných úřadů. Bylo potřeba potvrzení z finančního úřadu, že nedlužíme na daních, potvrzení ze sociálky, že nedlužíme na sociálním pojištění, potvrzení ze zdravotní pojišťovny, že nedlužíme na zdravotním pojištění, povolení z ministerstva zahraničí, protože výtěžek stejně jako u ostatních konů putoval Bronies for Good, to znamená, muselo to schválit ministerstvo zahraničí, zda je ten výtěžek v souladu se zahraničně politickými cíli České republiky. To jsou takový ty momenty, kdy jako si člověk říká, že jako OK, stojím na ministerstvu zahraničí, teď tady procházím tou kontrolou. Fakt jsem netušil, že až sem se dostanu při organizaci My Little Pony Conu. No. Takže pak jsme to všechno odnesli na magistrát, oni nám to schválili a požádali jsme Perry, aby nám aukci moderovala a udělala z toho zase stejnou show jako na jiných konech, byť o něco menší, ale to vůbec nevadilo. Byla to asi papírově nejnáročnější část celý Czechvestrie. A letos jsem ji předal Kájovi a Brízimu, protože už vlastně
vytvořili jsme si know-how, máme prostě ty znalosti, víme co a jak, máme už vzory všech dokumentů, tak bylo na čase zaučit někoho dalšího, aby do toho taky šel, aby si to zkusil, jaký to je. A oba dva se toho chopili poměrně s vervou, takže i letos na Czechwestrii aukce bude. Či nic zase tak složitýho nebylo, a ani tak dramatického, ani tak na poslední minutu? Tak jsou takové věci, že třeba maličkosti, někdo přijde, bylo mu pod 18 let a neměl potvrzení od rodičů a někdo potřeboval a bylo potřeba vědět, jestli nám to třeba můžu naskenovat a poslat e-mailem, jo, jestli si takovéhle věci třeba vezmu na triko nebo ne. A potom tam byli lidi, kteří měli třeba něco objednaného, nějaký výjimečné věci, třeba Javos, který ke mně přišel na Galakonu, takhle mi podal 80 €, říká, tady máš příspěvek na Czechwestrii. Prostě jen tak, jako nic za to nechci, tady máš 80 €. A wow, dobře, tak super, já ti za to něco dám. A pak mě tam 2 dny uháněl o malou figurku Libuše. A po 2 dnech, co mě zastavil asi 6krát, jsem si konečně vzpomněl, jo, tady. Jo. Já nevím, už si moc nespomínám, co všechno to bylo, protože to bylo vždycky jako vzít jeden problém, vyřešit ho a jít na další. Jo, někdo někoho scháněl, bylo potřeba, třeba došlo jídlo, došla voda, bylo potřeba vytisknout další diplomy na cosplay contest a tak dále, takže to bylo většinou jako vzít, OK, tenhle problém, to může vyřešit tenhle člověk, fajn, najít toho člověka, zadat mu to a zase projít tím konem na druhou stranu, protože mě zastaví další 4 lidi, že něco potřebujou. Jo, a do toho samozřejmě přijde Melgar a řekne, za 10 minut máme panel s Anneli Heat a měli bychom tam být. Aha. I really like Czechwestria. It's a really nice convention, and I mean there's a lot of nice people. I mean bronies everywhere are always nice and cheerful and warm. So I feel very welcome here at Czechwestria. Hodně lidí a taky je to menší kon, takže je takový příjemnější rodinná atmosféra. A to Twilight Sparkles Secret Shipfic Folder. Je to velmi vizuálně naznačené. Celková atmosféra. Očakával som, že na prvý raz bude tu celkom dosť zadrhelo, ale našťastie nič také sa nedeje. Že je úplná pohoda. Rainbow Dash. Chrysalis. Flufflepuff. Photo finish. Octavie. Zatím si to prostě užívám. It was awesome, I will come back next year. Super, duper, úplně hyper fluffy, hyper derpy, yay. Naprosto úžasný, prostě lidi, atmosféra. And I really love the atmosphere here. The people and the events were just excellent. It was amazing. It almost looked like a real convention. Exactly. Extrémně unaven, extrémně spokojen, úžasné. Super. But it was very fun. I highly enjoyed it. Everything is awesome. Czechwestria is awesome. Bylo to super, bylo to hrozně fajn, moc bezvadný. Díky za pozvání. No samozřejmě na to neexistuje žádná jiná odpověď přece. I enjoyed myself a ton to the point that I'm exhausted. I don't have a hat anymore because it went into charity, and I'm like, I'm exhausted in the best ways. Czechwestria was awesome. Tak občas trochu stresu, občas všechno nechodilo jak mělo, ale stálo to za to. Aukce a konec mě o tom přesvědčil, že to chci dělat znova příští rok, jestli mi to bude umožněno. A mám čepici od Perry. Konečně. A jsme to zvládli, jako všichni přežili, žádné těžké zranění, jako plno návštěvníků, program v pohodě, hosti neodletěli zpátky, nestěžují si, jako, ale jako ještě máme tady 15 minut, na které se to může jako podělat, ale zvládli, takže everything's awesome. Mě vždycky napadne, že jsem hrozně rád, že jsme se do toho pustili, byť to znamená strašnou spoustu starostí, strašnou spoustu nervů, tak jsem hrozně rád, že se nám to povedlo vytvořit, protože vlastně už od té chvíle, kdy jsme poprvé byli na gala, tak jsme si říkali, bylo by hrozně super, kdybychom něco takového dokázali vytvořit tady, ale
Prostě tehdy jsme na to neměli čas, peníze, prostředky ani zkušenosti a já jsem hrozně rád, že přes ty velký srazy a tohle všechno se nám to povedlo vytvořit, protože dneska, když se jako rozhlídnu po té konové scéně, tak o Czechwestrii se ví a ví se o ní nejenom v Evropě, ale třeba i v Americe, když se mluví o evropských konech, tak kromě Baku, Galakonu, Brony Days, Crystal Fairu, tak zmiňují i Czechwestrii, což jako je, myslím si, že naprosto úžasný. No, tak já nevím, hádám jsme to zvládli. Uvidíme, co se bude dít dál. Kvalitu jenom toho, že si nepamatuju, kdo všechno co udělal, protože vás bylo tolik a makali jste tak moc, že prostě jsem ztratil přehled, takže jako všichni, kteří jakýmkoliv způsobem přispěli k tomu, že jsme jako tady měli náš úžasný první My Little Pony Con v Čechách, tak jako moc děkuju, jsem vám zavázán. Díky. Já bych hlavně fakt českým brownies vzkázal, že prostě jsou super, že jsou jedni z nejlepších brownies, co jsem byl schopný posoudit ze světa a hlavně prostě ty lidi, kteří vám s tím pomáhají a kteří zatím stojí a kteří se snaží něco udělat, tak snažte se jim pomáhat, snažte se jim to nekomplikovat. Choďte na srazy, pořádejte srazy, když můžete a pomožte, kde můžete, protože to za to stojí. Děkuji všem lidem, kteří se do toho zapojili se mnou. Tolik k těm věcem, které nejsou vidět. Jako na Czechwestrii to vypadá, že to organizuje nás 4-5 ze sdružení, nebo dneska ze spolku, ale není to pravda, těch lidí byly desítky, 30-40 lidí a bych byl hrozně rád, kdyby byli vidět stejně jako my. To je všechno, děkuji.